Máme tady hru The Survival Game, ve který si můžeme získat další 7 těch badgesů The Hunt, Terror, Desmer, takže se na tu hru nyní připojíme. Když se nám hra načte, tak tady vidíme, že tady máme The Survival Game a vidíme, že tady je vnitř tenhle ten The Hunt, kvůli který tuhle tu hru hrajeme. Takže teď si klikneme play a počkáme, až se nám tady načtou zase další věci, kde se nám teda načte a to, že tadyhle je nějaký jakože příběh, který nás moc nezajímá. Takže si potom znova tady klikneme play, aby jsme tohle to nemuseli celou dobu poslouchat. No a potom nám to tady hledá na výběr, že si tady můžeme vybrat nějaký charakter, za který budeme chtít hrát. Což je úplně jedno, protože stejně tuhle tu hru prakticky nebudeme ani hrát. Chceme jenom si tahle z ní získat ten badges a je to tak všechno. No takže potom, když si teda ten charakter vyberete, tak si kliknete na tlačítko spawn a potom se tahle objevíte tahle na nějakém ostrově. Nyní co musíte dělat je vzít si tenhle ten kámen a s tím kamenem tady pokácet nějaký strom. A dohromady musíte pokácet 3 stromy, abyste mohli pokračovat dále potom v eventu. Takže první strom je tady hnedka, samozřejmě potom, když ten strom pokácíte, tak si seberte všechny věci, co z toho stromu padnou. No a pokácíme tykon další 2. Potom, co máme celkově 3 stromy pokácení, tak si tedy klikneme na crafting table a vykraftíme si tady tohle kladivo, který potřebujeme, aby jsme si odemkli další recept, aby jsme si mohli vykraftit tuhle pálku. Takže předtím si ještě vykraftíme pro vás, protože ten potřebujeme k tomu, aby jsme si vykraftili tuhle pálku. A hnedka jak si vykraftíme pálku, tak jsme připraveni do boje, aby jsme mohli jít zabít bosse, který ho potřebujeme zabít, aby jsme mohli se dostat k pokladu, což je teda ten badges. Takže tu pálku si nyní vezmeme do našeho Roblox inventáře a klikneme si tady na mapu, kterou máme v inventáři taky ve kolonce 2 a musíme najít tenhle ten poklad, který se tady na mapě nachází a k němu se musíme teďko nyní dopravit. Takže jak vidíte, musíte si nějak nasměrovat k tomu, abyste mohli za tím pokladem jít, abyste ho mohli teda najít. No a teďkon si jenom bude problém k němu dostat, protože doporučoval bych, abyste nechodili takhle do vody jako já, protože vás tady sežere žralok, takže to úplně moc dobrý není. A když tohle potom ufnete, tak budete muset začínat úplně znova a všechny věci, co jste měli, tak teda ztratíte, takže si znova budete muset schánět dřevo a tak dále. Každopádně, než se tam teda já dostanu k tomu pokladu, tak se to mezi tím zrychlíme. Dále, když jsem se já dostal k tomu pokladu, tak bohužel jsem tady měl medvěda, který po mně šel. To jsem následovně tadyhle schodil hezky chytře tadyhle dolů, aby se ke mně už nemohl dostat, ale bohužel mi ubral nějaký životy. Takže, co já doporučuji, tak mít připravený nějaký tadyhle ovoce, který potom budete moct sníst, abyste se dohýlovali předtím, než půjdete na tohle z toho bose. Takže stačí prostě vzít tyhle ty berky a tohle je se potom sníst. A ty berky potom najdete tím, že když potom vezmete kámen a s kamenem potom budete na nějaký keř, který má tyhle ty berky teda na sobě, tak to stačí ten keř jenom zničit a potom dostanete ty berky. Samozřejmě ty keře vidíte teda teď za mnou, jak teda vypadají, no a potom když je zničíte, tak samozřejmě tyhle ty potom berky dostanete do vašeho Roblox inventáře a potom si je tadyhle budete moc sníst a díky tomu se potom tady vyhýlujete, což je nejlepší, protože potom teďkon budete fightit tadyhle toho bose. Takže teďkon, když si půjdeme k tomu pokladu, tak vidíme, že tady vyběhne na nás tenhle ten boss a vidíme, že to taky je tenhle ten náš boss, což já doporučuji si vzít na tenhle ten event VIP server, protože je zdarma a zároveň vám ty ostatní hráči nebudou tadyhle se snažit zabít toho bose nebo případně zabít vás. Takže hnedka, jak tohle z toho bose potom zabíme, tak potom tadyhle se teda válí a už nás tady neotravuje. No a teď už si jenom sebereme jeho poklad a vidíme, že jeho poklad je teda ten ten Badges Awarded a tím máme tenhle ten eventový badge v našem Roblox inventáři a připraven do nového Roblox The Hunt Passu.